Pejsci z psího útulku v Mariánských lázních budou mít krásné Vánoce. Postará se o to Jiří Junek, kterého napadlo uspořádat sbírku a my všichni, kteří přispějeme. Napadlo mě to v podstatě spontánně v reakci na nějakou reportáž na Facebooku. Tím, že jsem založil skupinu zabývající se dopravou, která už má přes 13 členů, tak mě napadlo hodit to tam, jestli se lidi chtějí spojit a vytvořit nějakou takovou akci a podpořit ten útulek. Reakce byla taková, že během noci v podstatě přišlo 90 takových odpovědí, že ano, že ty lidi se do toho zapojí, že s tím souhlasí. Přispět může každý z vás. Nejedná se o finanční příspěvky, ale o věcné dary. Předmětem sponsoringu v rámci komunikace s paní provozní útulku vlastně jsme se domluvili, že důležitý jsou granule, krmení, konzervy, můžou lidi nosit různé pochutiny, to jsou ty uzený uši, kosti, já nevím, střívka. Zajímalo nás, kam můžeme dárky pro pejsky nosit. Zběrná místa, prozatím jich je pět. Jsou označená cedulí, Místa jsou jak u mě doma tedy, já mám na bráně oficiálně nějaký takovýto znamení. Další místo je Sport Studio Sandov tedy, další místo je im, pizza, Pizzerie Imbis, což je naproti knihovně. Dalším prostorem je MK Salon, půjčovna na svatémních šatů u nádraží v Mariánkách. Konopná apatika, to je v podstatě pod chebskou křížovatkou naproti hotelu Hana. Je tady v plánu máme po elektronické domluvě doplnit ty místa ještě o nějakých 4 nebo pět provozové. Sbírka bude probíhat od 1. do 18. prosince. Předání celkového daru, který se teda sveze ze všech těch sběrných míst, proběhne 20. prosince. Čas jsme ještě neupřesněli, chceme to domluvit přímo s paní provozní, aby to bylo nějaký oficiální, aby jsme to tam prostě jenom nepřivezli jako hromadu jídla, hromadu prostě nějakých dobrot, ale aby to bylo i s nějakým tím poděkováním. Na těch místech sběrných budou k dispozici jakoby prezenční listiny, kam se budou moc lidi napsat, podepsat, co věnovali, jo, aby to bylo nějaký oficiální.